Tam se dívej, tam. Ne, ne. Jo. Ty zloduchu. Jo, tak je tak. Jo, to je škoda. A my jsme to. My jsme tak na čarodějí, nic si nejvíle. A bylo tak. Jo. Ty máš hnědý oči svoje, že jo? Mm. Ty to hodně krycí. To je neuvěřitelné, jak je to vyobrazené. Fakt, fakt. Já se budu hrozně chlávat prostě. Já nejsem zvyklá, mě někdo takhle po těleku selfiečka se občas dělám sama. Ale pořádně, když aby byl vidět ty fialy, je takový... Ty jo, na to, že brutálně zmoknul. Tak jako ty jo, drží si fakt jako ty jo, to... Ty neznáš kočičku? Já teda nevím, že kočička ťuká na nos, teda zásadně. Jo? Jo, máš já. Thank you.
Dneska najdeš poklad. Jdeme ještě s květou na kvíli.